A já musím zavolat, Haně, protože u nás je krmáš. Tak jí musím zavolat, ať neutratí všechny peníze. To je důležitá informace pro ní. No mám všechny puntičky s sebou samozřejmě. Krásné, šedovoučko, oranžovoučké. Kač si něco řekni do Kačenko, Kačenko, oranžovoučko, bundičku mám pro tebe. Krásno, ale krásno, to si se ti bude moc líbit. Verdiku, ahoj! Co to schválně, tak jakože to. Nazdar. Máš pěkné bradavky. Děkuju. Těším se na bundičku. A hele. Čau! Je to oficiální čas? To, to je oficiální čas, no. Já jsem měl nahodit čas. A tak nebudu pítat. Luďo, je to správně na noze? Jaká? Ty jsi dobrá, taký valašský průměr, jak ty? Nové dresy, Járek, bez zase Ostrava, kura, super mátro, super mátro, čau. Věděl jsem, že bylo... Firma je výtvarná, oni můžu jenom Co děláš na Lisa Cupu? Já si tady jdou zkusit tréninkově. Jak trény? Tady se netrénuje, tady se jenom běhá závodně. Na kolik jsi skoupila na rámek? Na celé, ale nevím, jestli pro všechny závody. Vidíš, a takový, jako taková malá dítko, ty oho. Dneska to bylo dobré. Zahájil jsem Lisa Cup tak jako v nejlepším stylu, jak jsem kdy vůbec zahajoval, takže jsem spokojen. Super. Týmová trojka, mám předběhat týmovou dvojku, že? A kde je týmová dvojka? Co myslíš? Já vůbec nemám v tom přeje, já jsem se v tom ztratil. Týmová devítka tahala s týmovou desítkou kopčík, tak to... Se musíš zeptat těch pravých. Víš, tady se musíš zeptat. Poky je týmová jednička, Vjatr je týmová dvojka. No a já jsem byl A Vjatr nebyl kdysi týmová jednička? No byl, jenže Vjatr teďka, to tady je možná důležité říct, Vjatr teďka zkouší úplně novou metodu. Netrénovat. A jde mu to jako? Má tam jde mu to skvěle. Opravdu jako prostě neběhá a občas zajde na nějaký kopec, jako třeba dneska na Javorník. Takže jenom vyklus. A blkne do stížení, takže. Dneska to bylo úplně super a pecka. Když jsem mám krásné číslo, tak už to mě nadchlo. Ano, číslo 13. Že to je tak hned jsem prostě první den úplně, jo, Lisa Cup. Takže si musím koupit aspoň nějakou oranžovou gumičku do vlasů, nebo čelenku, nebo já nevím, jak to vyřešit. A dokonce, děj se, já růžovou bikinky, které jsem běhala, že teď na to nemůžu dát šedo-oranžovou bundu. A dokonce i růžový ten, že čip. No ale nic tě nebrání vzít si barvičky a přebarvit to na oranžovou, ten pasek.